Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta by měl být vojenský expert pan Jaroslav Štefec. Hovořil jsem s ním odpoledne, slíbil mi to, ale dnes nemůžeme se nějak spojit. Já mu zkusím zavolat teďka právě, protože se mi na Skypeu neozývá. Já to dám hlasitě, abyste to slyšeli. Teďka vytáčím. Dobrý den, už se připojuju, on se mi začal přeinstalovávat Skype, takže už jsem napřímo. Dobře, dobrý, tak já volám po Skypeu, pane Štefec, ano? Dobře. OK, tak slyšeli jste sami, vážení přátelé, takže já teď zkusím zavolat pana Štefce na Skypeu, snad to bude fungovat. Přece jenom je to technika a občas to zlobí, takže zkusíme znova. Tak. Už to vyzvání. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, já slyším. Já vás slyším taky velmi dobře, takže to vypadá, že to bude fungovat, takže ještě jednou, pane Štefec, dobrý večer a vítejte opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer a vítám. A také zdravím posluchače. Budeme se bavit samozřejmě o vojenských záležitostech. Jsou tady dvě důležité otázky. První věc, na začátku června se má konat to cvičení letecké Air Defender a bude to tak masivní, že dokonce už teď psal náš mainstream, že bude omezený civilní letecký provoz nad Evropou. Bude toho zúčastněno hodně přes 20 států, včetně tedy České republiky. U nás, co jsem se dočetl, by mělo být k dispozici letiště v Čáslavi. Tak mohl byste nám k tomu říci něco bližšího? Určitě máte víc informací. No, podle těch informací, které já mám k dispozici, samozřejmě je to demonstrativní cvičení, které má nějakým způsobem ukázat jednotu NATO, prezentovat v oblasti vzdušného prostoru, ale samozřejmě budou se tam testovat i některé nové věci, které jsou v rámci aliance nově připravovány, ať je to program, je to především společný program pro obranu vzdušného prostoru aliance, který má pokrývat, který je teda zpožděný o něco, myslím, že asi zhruba o rok, a má pokrývat prakticky 80 milionů čtverečních kilometrů nad Evropou. A jedná se o vlastně zapojování jednotlivých dílčích subsystémů, to znamená národních systémů protivzdušné obrany, respektive nejen protivzdušné, ale je to obrany celého vzdušného prostoru až po hranici stratosféry zemí NATO pod jednotné velení, které umožní v případě, že opravdu to NATO se rozhodne prakticky lusknutím prstu takhle přepnout protivzdušnou obranu jednotlivých států pod jednotné velení a pod jednotný systém, který vlastně jednotlivým státům jako takovým nebude umožňovat do toho zasahovat. Yeah. Čili je to příprava na... Samozřejmě bude se tam testovat air policing a všechno další ostatní funkce, které v současné době mají na starosti národní armády a předpokládá se jejich postupné převedení do kompetencí vlastně NATO, to znamená především amerického velení v rámci Evropy a jejich vlastně nahrazení těch národních systémů jednotným armádním systémem, vlastně, který bude platný pro všechny země NATO. Má to jednu takovou zajímavou konsekvenci, je to v naprostém rozporu se Severoatlantickou smlouvou, která o ničem takovém nepíše a nic takového nepřipravuje. Samozřejmě souvisí s tím i vlastně taková ta příprava na potenciální zřízení americké vojenské základny na území České republiky, kde tady je primární zájem o vybudování letecké základny u nás. V Mošnově, že? Nejen v Mošnově. Nejen v Mošnově. Já jenom, že jsem zaslechl nebo viděl nějaké vystoupení našeho nebo jejich prezidenta Petra Pavla ve Polsku, kde poděkoval za to, jak jsou vstřícní vůči našim spojencům.
tím, že tam budou ty dvě základny, a on říkal, a to jsem si opravdu pustil dvakrát, že my také budujeme leteckou základnu v Mošnově. Ale já jsem v oficiálních míst, to znamená ze sněmovny, ani od ministerstva obrany nic takového neslyšel. Vím o tom, že za to horoval Alexander Vondra šíleně, a už jsou tam nějaké přípravy dělané. Tak jak to vlastně je s tou leteckou základnou Mošnově? A další část, prosím. Letecká základna v Mošnově je jedna velká otázka, protože ono těch potenciálních možností je daleko víc. Hmm. Mimo jiné se hovoří o revitalizaci letiště Mimoň a o dalších místech, které potenciálně by mohly sloužit tomuto účelu, kde Mimoň je z tohoto pohledu výhodnější, protože leží mimo silně obydlená místa a zřejmě nějaké zřizování nějakých speciálních úložišť by tam asi bylo bezproblémové, ale to v tenhle moment víceméně spekuluji, protože tady není nic jisté, jenom vím, že se o tom hovoří. Ono ale tady ještě jedna věc, nebyla to jen záležitost toho, té nabídky takové, nebo toho, jak se vytahoval Petr Pavel v Polsku. Není to jenom záležitost Polska, je to i o nedávné návštěvě paní ministrině na Slovensku, kde slovenský ministr obrany si pochvaloval, že konečně může poradit také Čechům s něčím, se zřizováním americké základny v České republice, kde oni už mají svoje zkušenosti a velmi rádi a ochotně nám poradí, jak na to, jak tady tu základnu vybudovat a jak být lepší a radostnější samozřejmě s touto základnou a bezpečnější. Tak asi. No. Já si pamatuju, už před časem byl to bezpečnostní expert, jmenoval se Thomas Barnett, prezidenta Reagana, který, jak víme, uzbrojil socialistický tábor. A ten v jednom ze svých projevů nebo dopisů prohlásil, že tam, kam jednou vstoupí bota amerického vojáka, už nikdy neodejde. Pokud se tady vybuduje ta základna, tak máme vůbec naději, že bych... Já teda tady nechci žádné cizí vojáky, ale pokud se to vybuduje proti vůli národa, máme vůbec šanci se jich zbavit někdy? No, ona je otázka proti vůli národa. Víte, to je jeden obrovský problém. Tady vláda se domnívá, že vládne, že má svých 108 v parlamentu a že tady může podepsat kde co. Nemůže, protože tady existují zákony, existuje tady ústava a v určitém smyslu tohle je protiústavní krok. Ano. A já mám... Ono je pravda, že tahle ta vláda kašle na zákony i na ústavu. To je realita. Ano. Protože válku tady vyhlašuje náčelník generálního štábu, válku vyhlašuje prezident, přičemž tady jednoznačně existuje ústavou a zákony stanovený postup, jak může Česká republika vůbec vstoupit do války. A existuje tady samozřejmě Severoatlantická smlouva, kterým jsme účastníkem, která jasně říká, že je na jednotlivých státech, aby se rozhodli, co a jak bude v rámci této války nějaké. No a samozřejmě, ono víte, nikdy neříkej nikdy. Byli tady praniboři, byli tady Němci s tisíciletou říší. Budoucnost Evropy si dneska lze jenom velmi těžko odhadnout. Budoucnost Evropy, Evropské unie a Severoatlantické aliance, což je instituce, která podle mého názoru už dávno zanikla a neexistuje, protože, jak už jsem řekl v jednom rozhovoru předešlém, neplní ani vlastní smlouvu. Takže to je trošičku složitý problém. Jak říkám, je to... Se Sovětským svazem bylo také na věčné časy, se Spojenými státy teď taky všichni vidí na věčné časy. Spojené státy mají svoje obrovské problémy a jak to bude vypadat, až skončí tahle ta vláda a až skončí tahle ta válka, to nikdo neví. Momentálně se to dá jenom velmi těžko odhadnout, takže ta úvaha o té základně je v současné době velmi, velmi mimočasová a neodpovídá realitě vývoje v Evropě a ve světě.
A je tady ten obrovský problém, že Česká republika díky tomu, že nemá vlastní zahraniční politiku a nemá vlastní diplomacii, tak není schopná vůbec takovéhle problémy řešit a hledat cesty, jak skutečně zajišťovat bezpečnost České republiky a jak se postavit případným tlakům zahraničním na to, abychom si tady vybudovali nějakou základ. Ono také se jedná o to, slyšíme se, pane Štefan? Asi tolik, no. Ono se taky jedná o to, já slyším. Já taky, já no, že to tam zachrachtilo, tak jsem se bál, aby to nevypadlo. Jedná se taky o to, že já to teďka už zopakuju, že se tady člověk musí dávat dohromady jako pucle, ty střípky, které se tady dějí. Jestliže oni dělají to cvičení, chtějí dělat to, myslím, že od 5. do 12. června, a už ohlásili, že to omezí civilní letecký provoz, to znamená, že to bude něco velkého a taky jsem se dočetl, že to bude směřovat, jako směr toho cvičení bude ze západu na východ. Jo, takže když si to člověk tak srovná v hlavě, pane Štefec, není to nějaká příprava na úder přímo na Ruskou federaci a na vyvolání přímého konfliktu NATO a Ruské federace? Tomu nevěřím, do tohohle by Američani v současné době nešli, protože jsou si velmi dobře vědomi existence smlouvy mezi Čínou a Ruskou federací o vlastně vzájemné vojenské pomoci v případě napadení. Takže nevěřím tomu. Je to samozřejmě příprava na případnou válku a je to demonstrace nějaké jednoty, kdy státy jsou povinny demonstrovat, jako se svého času hajlovalo na tom, na Václaváku, jako se tam vyjadřovala jednotná podpora UVKSČ, tak teď jsme povinně vlastně vyjadřujeme podporu Severoatlantické alianci tím, že se zapojíme do toho cvičení v plném rozsahu a budeme tady lítat nad Evropou, až se z našich gripenů bude kouřit. Čili asi takhle to vypadá. Další no, věc. Pochopitelně je to záležitost, ještě si to zaplatíme rádi. Ano, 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 k tomu se dostaneme. Já jsem se také dočetl, že tady utajeně, ale profláklo se to, že tam lidi bydlej, tak probíhá nějaké cvičení našich paragánů s americkými výsadkáři. Je to prý, taky se o tom nikde nehovořilo, nikde nepsalo. Já jsem se to dozvěděl zase z té alternativy, někdo to tam dal na ten internet. Víte o tom něco, že se tady dělá v podstatě společné cvičení, aniž by o tom veřejnost oficiálně byla informovaná? Já o tom vím o tom, probíhá to, ale neznám příliš bližších informací, ale je to realita. Skutečně to tady probíhá, ty Američani tady jsou, američtí instruktoři a cvičí s našimi výsadkáři. A nejen s našimi, mám ten pocit. Takže to je další taková příprava. Navíc mám tady v archivu na počítači vedlejším fotografie z Karlovarského letiště, kde přistávají ty vojenské americké Herkulesy. To jsou přepravní letadla, které přepravují v podstatě ty lítali do Afganistánu, když se tam připravovala ta invaze tehdy. Takže není to zase jenom nějaký takový symbol, kterého by ho měli mít obavy. Tak ty Herkuly tam samozřejmě přistávaly, jsou to velká dopravní letadla americká, v podstatě vojenská, protože využívá jenom armáda. Ano. Oni dopravují jednak teda samozřejmě materiál pro ty cvičící jednotky tady některé zahraniční a samozřejmě dopravují přes nás vlastně jde i ten určitý materiál pro tu Ukrajinu a podobně, takže je to o tom, že ta letadla a vozí sem samozřejmě i případně ty instruktory pro ty cvičení a tak dále, takže ano, přistání těch letadel tady samozřejmě nějakým způsobem probíhá a já bych to považoval za relativně standardní postupy, které tady probíhají už od doby, kdy jsme v NATO, jo. Ale je fakt, že v současné době ta jejich intenzita narůstá a svým způsobem narůstá i jejich potenciálně nebezpečnost pro
možnost vzniku války, která tady opravdu je nejvážnější od období karibské krize, možná dokonce od konce druhé světové války. Ano, od začátku světové války druhé je to mnohem větší, ale teďka další dotaz, jestli o tom něco nevíte. Ptal si mi náš posluchač, já jsem to nevěděl, a tak jsem říkal, že se zeptám až vás z Jižní Moravy, že se tam množí přelety nějakých vrtulníků směrem na Rakousko, tam tím směrem, ale jsou to takové ty dvouvrtulové vrtulníky, co já vím, tak to jsou snad sikorský americký, ne, ty dvouvrtulové? No, to jsou, já si myslím, že teda jsou to činuky, které se používají jako výsadkové vrtulníky a pro přepravu personálu. Jo, činuky. Samozřejmě je to otázka, jestli tam přelétají jenom přes rakouské území do Německa, to podle mě nejspíš, protože Rakousko, ono sice tu svoji neutralitu proslulou už zas tak moc nedodržuje, ale přece jen mají jistý distanc a snaží se nepropůjčovat svoje území na takovéhle skopičiny, takže spíše možná jsou to schválené přelety. No, tam je otázka, kam to směřuje, že ono to směřuje možná spíš právě na tu Ukrajinu a tak dále. Tady vím, že tyhle přelety tam probíhají, vím o tom, ale ten obsah, ten nevím. Jasně, co to vzí. Další takový jsem narazil na ten článek, že to bylo napsané někde na americkém webu. Že prý se chystají, Američani prověřují svý kosmický zbraně vzhledem k tomu, že Rusové oznámili, že je uvádějí nějak v pohotovost. Myslíte si, že by se eventuálně ten konflikt mohl přinést až do kosmu? No, tam by se přednesl okamžitě v prvních vteřinách doslova a do písmene, protože obě strany by si začaly likvidovat systémy GPS, začaly by se likvidovat vojenské družice, které snímají, sbírají informace, a tam je naprosto jisté, že by to bylo od prvních minut, by se to posunulo do kosmu, a to by bylo první samozřejmě oslepit toho protivníka, zbavit ho možnosti spojení, zbavit ho možnosti předávat informace, takže ty operace, já myslím, že obě strany jsou na to připravené a dlouhodobě už, a samozřejmě do toho vstupuje ještě další faktor té Číny, jejíž zbraně v tomhle směru jsou nevyzpytatelné a myslím si, že jsou na velmi vysoké technologické úrovni, už to několikrát prokázali. Ano. Prokázali už jenom přistáním na odvrácené straně měsíce a já nevím, další ty jejich prokosmické projekty. Pane Štefec, naše sněmovna zase schválila zákony, už to bylo známo dřív, oni tam dali návrh. Já jsem se o těch návrzích už bavil s Okamurou, ale teď jsem se dozvěděl, že už to sněmovna s tou svojí 108 plus hlasy ANO, jak říkal Okamura, schválila, a to velmi, velmi zajímavé informace. Za prvé, ono avizované zvýšení HDP na 2% na zbrojení, což by nás stálo zase asi o 180 miliard víc korun, tak je schváleno. A to znamená, že my by tedy budeme platit 2% HDP na zbrojení. A já se ptám, na jaké zbraňové systémy nebo na jaké vojenské účely ty peníze budou využity? No, tak ty peníze budou využity především na nákup zbraní ze Spojených států, to je prakticky jisté, protože samozřejmě na rozkradení, protože systém, jaký ministerstvo obrany nakupuje v současné době a nakupovalo celou dobu až doteď, bych nazval idiotským, kdybych nebyl slušně vychován, ale to, co se tam děje a na co se zřejmě ministerstvo veselé chystá, a především překupnické firmy, to bude masakr. Protože ty peníze potečou horem dolem, ale určitě to nepovede ke zvýšení bezpečnosti České republiky a nás občanů. Tím jsem si naprosto jist, protože nikdy za celou historii České republiky se nic takového nestalo. Takže není nejmenší důvod si myslet, že to nastane teď. Protože navíc je tam to ministerstvo, jak ministerstvo, až na výjimky,
až na výjimky, jak ministerstvo, tak generální štáb. A říkám až na výjimky. Jsou tam lidé, kterých si velice vážím a jsou to skuteční odborníci. Funguje víceméně jako naprosto amatérská struktura, která něco ve smyslu malého děcka, které dostane 1000 korun a jde si koupit boty, takhle asi nějak. A má si za ně koupit boty. Pane Štefec, vy jste říkal teďka zásadní otázku. Až na malé výjimky si tam lidi na generálním štábu vážíte, co se tam nikdo nenajde z těch slušných, schopných vojáků, kteří by vysvětlili paní ministryni obrany, nebo jak říkám války, která o vojenství ví asi tolik jako já o jaderné fyzice, že to, co se teďka děje, takže to je v podstatě nesmyslnost. Ale to nejde. Paní ministryně má své pokyny. Ty plní a můžete jí to vysvětlovat horem dolem. Je to naprosto zbytečné, protože ona si bude dělat svoje. Já chápu, že z toho je v depresích, má problémy, které určitými způsoby kompenzuje, ale na druhou stranu nevysvětlíte jí to, protože ona o tom skutečně neví nic a obklopila se lidmi, kteří o tom vědí vyloženě dvanici. Ono i jmenování náčelníka generálního štábu nestandardním postupem, kterého vytáhla z civilu, a který v podstatě prohlásil jediné pevnou podporu a věrnost straně a vládě a tomu, co mu vláda a strana nakuká, tak to bude realizovat, tak to byla teda bomba. No to vypovídejte. Je to vůbec legislativně možný, to, co se provedlo s panem Řehkou? No, legislativně to teoreticky možný je, protože zákon to nijak nekvalifikuje, ale bylo to v naprostém rozporu se všemi interními předpisy ministerstva obrany a generálního štábu. Tam je jasně definováno, z jakých důstojníků a generálů může být jmenován náčelník generálního štábu a tohle všechno prostě padlo. Tady skutečně tahle vláda si dělá z ústavy trhací kalendář, zákony hledá, když se něco má řešit, tak hledá zákonník, aby ho mohla zahodit. Čili tohle je naprosto, to, co se tady děje v této oblasti, v oblasti obrany a bezpečnosti, je naprosto šílené a nemá to vůbec nic společného s nějakou realistickou politikou nebo s nějakou schopností anebo aspoň zájmem nějakým způsobem zajistit bezpečnost českého státu. My už jsme vojákům nakoupili takový ty Toyoty. A teď si představte, že já jsem včera jel po dálnici z Karlovarské do Prahy a tam jsem potkal jednu tu vojenskou Toyotu a ono jí to tam prskalo, foukalo se jí z toho, z výfuku, jelo to hrozně pomalu, jelo to snad 50 po dálnici. Myslíte si, že to byly dobrý nákup, nebo že to jsou auta, které se pro vojáky nehodí, ty Toyoty, které používají farmáři většinou? Takhle, oni ty Toyoty se používají relativně celosvětově tady pro tenhle ten účel a asi si myslím, že vzhledem k té orientaci, k změně orientace České republiky na úplně jiná vozidla, než jsme tady byli zvyklí předtím mít, tak ty Toyoty jsou relativně určitým krokem dopředu, protože oni, jak říkám, tohle se používají hodně teda ve světě, tato vozidla, konkrétně ty Toyoty. Ale zase samozřejmě nepovažuji to za úplně optimální, jenže rozhodně to je lepší, než teď, jak se chystá obrovský nákup nějakých čtyřkolek, které jsou, nemyslím tím teď čtyřkolek jako takových, co se tady s tím prohánějí po polích frajeři bez helem a podobně a závodí, ale víceméně otevřených obrněných vozidel, kterým se říká supakat a které armáda hodlá nakoupit ve velkém stylu a budovat na nich nějaké výsadkové jednotky a speciální jednotky a podobně. To jsou otevřené vozy, kde není zajištěna ochrana těch lidí uvnitř, není zajištěna prakticky ochrana ani vůči třeba vyzařování antén, které tam jsou a jsou tam výkonné spojovací systémy. No prostě to, co tady se vymýšlí v té armádě. Pořád se nakupuje to,
co se řekne, co si navelí vlastně spřátelené firmy, nakupuje se přes bílé koně a podobně. A ty Toyoty, dobře, dejme tomu, dá se to tolerovat, dá se to akceptovat, ale když už chtějí nakupovat nějaká speciální vozidla, v tomhle případě se klidně můžou obrátit i na české firmy, které tyto vozidla vyvinuli, mají je k dispozici, ale prostě raději se nakoupí britské vozy, u kterých se nikdy neví, co se vlastně stane, a nakoupí se navíc tak draho, že to výrazně překračuje jejich skutečnou reálnou cenu na trhu, hodnotu. No, co si budeme povídat, ty vrtulníky, které americká armáda do roku 25 chce vyřadit ze své výsadku, teda ze svého arzenálu, protože to jsou výsadkové vrtulníky pro americkou námořní pěchotu, tak my je budeme kupovat za veliký peníze. No samozřejmě. Tak co, to máte optimální, ještě to budete šrotovat a budete platit za šrotování, no tak to prodáte nějakému blbcovi, který vlastně potom ještě budete po něm chtít, aby si kupoval drahou logistiku, náhradní díly a tohle všechno, takže to je zase zajištění vlastně zisku pro americký průmysl vojenský. A teďka další otázka by mě zajímala na vás. Já jsem se nedávno dočetl takovým zajímavý článek o tom, jak se tady u nás vyráběly ty vojenské vozidla Scotty a že to svýho času bylo špička ve světě. Proč se nepokračovalo ve vlastním výrobě nebo vývoji a postupu modernizaci těchto vozidel? Tak ono se v tom pokračovalo. Vzniklo vozidlo, které se jmenovalo Zubr. Hmm. Bylo to jako velice dobré. Z mého pohledu bylo to vozidlo velice kvalitní. Bylo to skutečně pokračováním vývoje obrněného transportéru nebo OT Scott, ale pak tady byly zájmy především dovozních firem, čili obchodních šeftařských firem, které využívaly svých kontaktů, a na tomhle základě se ten Zubr zařízl, abych tak řekl, a vlastně rozhodlo se o nákupu jiných obrněných transportérů. Dneska vlastně skončilo to těmi Pandury, že? Což je také neštěstí, to jsou operetní vozidla. Ano. Já jsem se dokonce přečetl, že ten Pandur vůbec nic nechrání, že ho prostřelí dokonce i ruční zbraní. No, ono se tam, když se kupovali, tak se tam na spoustu věcí se tam nafixlovalo, takzvaně. Další takový problém. Sněmovna, a taky jsme už o tom spolu hovořili, o tom, že se tady změní ty mobilizační zákony a branný zákony. Hovořili jsme spolu o tom, že tady ti lékaři dostali příkaz trénovat zdravotní odvodové komise. To se nedělá samo sebou. Sice ministerstvo obrany řeklo a ministerstvo zdravotnictví, že to bylo běžné, ale vyvrátil jim to předseda lékařské komory pan Kubek, který je teda známý sluníčkář, a ten přesto, že má takové smýšlení, tak řekl, že to není pravda, že od doby, kdy se zrušila prezenční vojenská služba, takže žádné takovéto cvičení lékařů na odvody branců nebyly. Tak to je jeden takový střípek. Druhý střípek. Sněmovna schválila změnu mobilizačního zákona na takzvané pověřené osoby, nebo jak to tam bylo. To znamená, že se jedná o, že by je mobilizovali, to nejdřív odvedli, ale ono se to nejedná o ty vojáky profesionální samozřejmě, nebo ty zálohy, teďka já nevím, jak se tomu říká, ty zálohy, co tam je ten režisér Marhoul. Aktivní zálohy. Ano, aktivní zálohy. Tak ono se jedná o civilisty. To znamená, že se tady připravuje mobilizace. No tak mobilizace, já vám to řeknu asi takhle. Když chcete vytvořit armádu znova, tak nutně musíte zapojit obyvatelstvo. To znamená občany, protože to, co máme, není armáda. Profesionální armáda není armáda. Ta zhoří jako cár papíru, což ukázalo například příklad Kuvajtu. Když tam vletěl Irák v první válce v zálivu, ano. Tak profesionální, vysoce vybavenou a vycvičenou armádu kuvajskou smetl
jen to hvízdlo. Nebyli schopni se jim vůbec postavit, takže ta armáda odvedenecká, irácká, ovšem vytrénovaná v bojích s Iránem a tak dále, ten Kuvajt vymetla jako lehce, levou nohou, by se dalo říct. A ta profesionální armáda zhořela jak papír. Přesně tak by to nastala tato situace v České republice, pokud by tady došlo k nějakému vlastně útoku nebo něčemu podobnému. My, jak jsem říkal, trvám na tom a jsem schopen to doložit. Nemáme armádu. Máme jenom vlastně skupinu ozbrojených složek nebo ozbrojenou složku státu, která si na armádu hraje. Ale v reálu neexistuje a nefunguje, protože jako armáda. Takže... Jaké jsou příčiny, že ta armáda z těch v podstatě odvedenců, z těch vojáků té základní služby, tak který jsou potom povoláni tou mobilizací do zbraně, takže je úspěšnější než ta profesionální armáda. Vždyť na jedné straně podívejte se na Blackwater, dneska se to jmenuje Academy, to přejmenovali radši, a v ruské straně jsou to Wagnerovci, který patří ke nejlepším bojovníkům. Tak jak to, že ta naše profesionální armáda se jim nevyrovná? No, profesionální naše armáda, víte co, tam je jeden základní problém. Samozřejmě třeba Wagnerovci konkrétně, ona je jedna věc, je dělat operace v zemích, které nemají armádu prakticky. Stejně jako my. U nás by taková ta operace proběhla bez jakéhokoliv problému, když by bylo potřeba svrhnout vládu, ovládnout sněmovnu a tak dále. To je v cukuletu. Jo? Naše armáda by se tomu nebyla schopná postavit. Takhle to funguje v různých těch domorodých v úvozovkách zemích, v Latinské Americe, já nevím, pokoušeli se o to, samozřejmě v Sýrii, kde tam nějakým způsobem operují, v afrických zemích, v Asii a podobně. Takže tady se to používá jako úderná pěst, tam, kde nehrozí skutečně nějaká zásadní válka. A oni jsou to soukromé organizace, které sice mají podporu oficiálně státní, jsou poměrně dobře vybavené nejen lehkými zbraněmi, ale i těžkými zbraněmi, které si nakoupí, pořídí jako skupina, která dostává zaplaceno za tu práci, ať už od americké vlády, anebo od konkrétních organizací a skupin, nebo vlád, pro které pracuje, připravuje a dělá pro ně převraty a podobně. Takže to je samozřejmě, jsou to profesionální žoldáci, kteří jsou placení a prošli válkami většinou. Takže jsou, a nebo tam jsou žoldáci, kteří prošli válkami a cvičí nováčky. Protože tam samozřejmě také přicházejí nováčci, dělají nábory, velmi dobře platí, a to i Wagnerovci velmi dobře platí. A oni jsou také vlastně hodně ve světě, jsou využíváni poměrně intenzivně. A tady vlastně ten základní problém je v tom, především v množství, protože i ty profesionální jednotky, které jsou takto postavené, ty žoldácké, by rozstály jako sníh na slunci. Wagnerovci bez podpory ruské armády by prakticky nedosáhli ničeho. Oni, ruská armáda je zásobuje municí, dělá jim palebnou podporu, dostávají informace průzkumu od ruské armády a podobně. Čili je to zase určitá složka ozbrojených sil, která je, není jejich vyloženě integrální součástí, ale je do nich zapojená. My si to, něco takového nemůžeme dovolit. Ono, my máme profesionální armádu, ale historicky. Já jako voják jsem byl profesionál. A pak samozřejmě přicházeli odvedenci, které jsme v dvouletých cyklech cvičili, aby zvládali danou techniku, která přicházela novější a novější třeba. A případně zůstávali v záloze, ty starší technika zůstávala v záloze. Ať to byly tanky, obrněné transportéry a podobně. A ty zálohy bylo čím vybavit. Ale v současné době já se nedomnívám, že by v České republice hrozila jakákoliv vlastně takováhle akce, která by vedla k obrovským odvodům a vedla by vlastně, bylo by to něco jako mobilizace prostředků a lidí, protože my nemáme co mobilizovat. Lidi jsou, ano, ty by se
by se zhrabali, ale je problém v tom, že pro ně nemáme zbraně, nemáme pro ně munici, nemáme pro ně vybavení, nemáme je kde cvičit, nemá je kdo cvičit, nemáme pro ně polní lůžka, nemáme pro ně polní záchody, nic. Takže já si myslím, že mobilizace u nás je v současné době ve stádiu plácání hubou a krafání ze strany vlády, ministerstva obrany, náčelníka generálního štábu, toho pána na hradě, ale není to realita, která by nějakým způsobem byla realizovatelná v nějaké historicky krátké době. A to je včetně toho, to je ten samý problém, jako se hovoří o nákupu těch letadel nebo vrtulníků. Ono samozřejmě ty F-35, existuje nějaká výrobní kapacita konkrétní, kterou mají ty fabriky, prioritně jsou tím vybavovány ti, kteří se o to požádali před námi, nebo kteří se to rozhodli nakoupit, a Česká republika je někde, já nevím, v 10. řadě, na nás přijde čas tak nejdřív za 5 až za 6 let. Pokud bychom udělali to, co udělali Slováci, že se zbavili svých stíhacích letadel a dneska nemají na čem lítat, no tak jejich problém, jo, samozřejmě. Já jsem se na to ptal slovenských politiků a dvou slovenských politiků a oba mi potvrdili to, co se tady říkalo, že z těch 13 migů do 29 na tu Ukrajinu odlétli 4 a ten zbytek tam byl poslán rozebraný a dokonce jsem slyšel, že tam ten zbytek ani není schopný lítat, že tam poslali v podstatě šrot, protože to nebyli schopni udržovat. Ano, oni měli 4 letuschopné stroje, to já vím. Ty tam přeletěli a tohle tam víceméně poslali na náhradní díly a případně na zprovoznění, protože oni už taky nemají náhradní díly. Ano. Tím, že se přetrhali ty svazky s Ruskem, tak samozřejmě oni na ty stíhačky náhradní díly nemají. Oni se dají ještě dneska sehnat, samozřejmě, ale dají se sehnat přes prostředníky z třetích zemí a tak dále. Takže samozřejmě ta možnost sehnat náhradní díly je a Ukrajina je určitě využije, předpokládám, ale Ukrajina samozřejmě ty náhradní díly má na to také, ale je to víceméně plácnutí do vody a oni taky ty letadla nedostanou hned, i když oni chtějí vlastně F-16, chtěli, jak to s tím nakonec dopadne, to nikdo neví momentálně. Ani na tom Slovensku. Jinak v podstatě, jak dlouho, teď se vracím k té eventuální mobilizaci, jak to tady pořád ta naše vláda do toho tlačí, jak dlouho, pane Štefeci, vy jako odborník odhadujete, že by se ti kluci, kteří neprošli základní vojenskou službou, pokud by to fyzicky vůbec vydrželi, to je taky otázka, ale za jak dlouho by ti kluci mohli být vycvičeni tak, aby mohli být posláni někam do zákopu na frontu a nebyli tam posláni jako na kanonenfutter, aby se vůbec ochránili. Jak dlouho by to muselo cvičit ty lidi? No tak oni by tam stejně šli jako kanonenfutter z jednoho prostého důvodu. Když nemáte bojové zkušenosti, tak z toho počátku, kdo čet na západní frontě Klid nebo viděl ten film, tak ví, jak to fungovalo. Ano, vím. Přišli nováčkové, 3/4 z nich vybyli a ta 1/4 přežila a to byli starý kozáci, kteří měli kliku, naučili se, jak uhejbat minám, naučili se, jak se krýt a podobně. A ti potom tvořili tu páteř těch jednotek, které tam byly. A snažili se ty mladý kluky učit, aby se naučili přežít. Ano. Ale stejně to k ničemu nebylo. Navíc samozřejmě je tady obrovský rozdíl mezi armádou nebo jednotkami, které vyvezete někam a armádou, která brání svoje území a je k tomu příslušným způsobem také nějak motivovaná. To znamená, máte tady rodiny, máte tady manželky, děti, příbuzný, majetek a tak dále, což je motivace non plus ultra. Ano. Ano, a je to záležitost ideologická, takže ono dneska, kdo by odvedl ty lidi?
tady těch, já nedomnívám se, že, ty, že my jako občané bychom začali jako horlivě kývat na to, že se vyrazíme někde nechat vraždit jenom pro něčí zájmy, které s námi nemají vůbec nic společného. Tady je pro nás primární se připravovat na obranu vlastní země a ne někde dělat skutečně nějaké maso na porážku. No. A to je to důležité. Jo, takže dobře, ten výcvik musí trvat minimálně půl roku. Musí trvat ano, půl roku. Ano. A vzdaleka, i když to cvičí lidé, kteří prošli válkou, tak to negarantuje bojovou hodnotu těch lidí, kteří tam jdou. Garantuje to jejich jenom zvýšenou schopnost, schopnost zacházet dobře se zbraněmi, fyzickou zdatnost a zvýší to pravděpodobnost přežití prvního měsíce na válčišti. Pokud to přežije, tak bude schopen bojovat. Ne, ti, co to nepřežijou, měli smůlu ano. A jejich rodiny. Takhle to asi funguje. Současná naše profesionální armáda, a to jsem četl někde na oficiálním webu, myslím mainstreamovém, tak že by byla schopná v případě napadení České republiky, že by byla schopná ubránit území maximálně Středočeského kraje a ještě po dobu 14 dnů. Musíme teda dávat na to zbrojení tak veliké peníze, když ta naše profesionální armáda by neubránila ani půlku republiky? Ale to je nesmysl. To je úplně nesmyslně postavená jak otázka, tak odpověď, protože naše armáda by neubránila nic prostě. Ona není vycvičená, já už jsem to říkal, není vycvičená, není secvičená, není vybavená na to, aby něco bránila. Při vší úctě k těm klukům, kteří se snaží něco třeba se naučit a nějak fungovat, tak to, čemu by se dalo říkat česká armáda, a nejsou to nějaké elitní jednotky, které jezdily někde tamhle do Afganistánu a nebo do Sahelu, tamhle do Afriky, tak taková armáda, ta je špatně vybavená, jak už jsem říkal, špatně vybavená, špatně vyzbrojená. Teď ještě sebrali značnou část techniky a vyvezli. Tahle armáda nemá smysl. Ještě naštěstí, že nemáme MIGy 29, jinak by nám je sebrali a odvezli na Ukrajinu. Gripeny tam zatím nejsou. No tak ono, taky jsem četl někde, že oni, ty Ukrajinci, měli enormní zájem o letadla ruské provenience, protože na tom ti jejich piloti umějí lítat, jsou na to zvyklí. No, samozřejmě to má svoji logiku, to je jednoznačné. Ano, ano. A zeptám se ještě teď na další věc. Pořád nám tady náš mainstream tluče do hlavy, že se připravuje veliká ukrajinská ofenzíva a že může rozhodnout celou válku. Já jsem ale viděl videa, protože na té Ukrajině vládne velmi špatný počasí a je tam šílená rasputica. A jak vidíte možnost té, jak oni tomu říkají, velké jarní ofenzivy ukrajinské armády? Mají na to vůbec lidi? Ty počty jsou relativně jednoduché. V současné době na frontu na ruské straně přichází zhruba 300 tisíc odvedenců z té, dalo by se říct, první vlny mobilizace vycvičených. Z první a částečně z té druhé vlny mobilizace, kteří byli vycvičeni, prošli půlročním výcvikem pod vedením lidí, kteří, to je přesně to, co jsem říkal, ano, ano, kteří prošli válkou, umějí válčit, viděli smrt, dokážou do těch kluků vtlouct něco a naučit je to. A to je jak na straně ruské armády, tak na straně Wagnerovců. Dohromady to dělá asi 300 tisíc lidí. Rusko připravuje další vlnu mobilizace. Bude to další 400 tisíc lidí, kteří budou k dispozici nejpozději na podzim. A Ukrajina v současné době při dobré vůli, navíc Rusko má jednotnou bojovou techniku a začalo nasazovat nové zbraně. Ano. Hromadně. Má vytvořený systém jednotné logistiky, jede mu výroba munice, která dneska dosahuje řádově 5 milionů kusů granátů měsíčně. Takže jim jede výroba munice,
pardon, ročně, takže oni dokážou pokrýt tu spotřebu. Jede jim výroba tanků a modernizace, jede jim výroba obrněných transportérů, schraňují si viditelně vysoce přesné střely s plochou drahou letu a střely, které jsou schopné fungovat v tom hyperzvukovém režimu. Tohle všechno je na straně Ruska. Na straně Ukrajiny je neskutečně roztříštěná výzbroj, kterou tvoří slepenec ještě stále přežívající sovětské techniky, nově dodávané, teoreticky tedy dodávané tanky asi 5 nebo 6 typů, různorodá dělostřelecká výbava, různorodá munice, samozřejmě i různorodé vybavení, které k tomu potřebují, to znamená nákladní vozidla a tak dále. Čili oni mají obrovský problém s údržbou této techniky, s její přípravou na bojové nasazení, s výcvikem, protože předtím potřebovali na jeden tank 3 lidi, teď potřebují 4 lidi. Tohle všechno hraje obrovskou roli. A navíc maximální počet lidí, který oni budou schopni v současné době nasadit, Ukrajina, vycvičených lidí, je zhruba 60 tisíc. Takže tady je obrovský nepoměr v té lidské síle, je tady obrovský nepoměr v technice, protože tady všichni jásají nad tím, jak západní tanky rozhodnou. Oni nerozhodnou, absolutně ne. Je jich za prvé málo a za druhé jsou zranitelné. Stejně jako jakýkoliv jiný tank, cokoliv, neexistuje nezničitelný tank. Ukázali to boje, ve kterých byly nasazeny Abramsy, ve kterých byly nasazeny Challengery a když se střetli se skutečnými bojovými jednotkami, tak byly ničené stejně jako jakékoliv jiné tanky. Izraelci považovali svoje Merkavy za nezničitelné, přesto v Libanonu přišli o 40 Merkav. A díky ruským protitankovým střelám, které tam používali. Takže ono, nebo sovětským ještě, že jo, v té době. To je samozřejmě. Takže ono, víte, tohle západní výzbroj, na kterou zvlášť když na to nejsou ty Ukrajinci vycvičení, to znamená, budou tam muset sednout do té výzbroje žoldáci, kteří prošli tím výcvikem. Výchova velitele tanku trvá rok u Leoparda. A tady na to mají jak dlouho? Pár měsíců. Ano, ano. I kdyby cvičili už půl roku, tak pořád ty osádky nejsou secvičený. Nejsou secvičený jejich velitelé. To znamená, ty tanky musí operovat jako skupina. I když jsou používány jako jednotlivé tanky, musí operovat v koordinaci s dalšími složkami. A na tohle to je připravit. To je obrovský problém. A zvlášť v současné situaci, kdy se ukazuje, že ty západní tanky tady v tom prostředí, které tam je, jsou velmi zranitelné a jsou navíc neprojdou tím terénem. No, já jsem viděl video, právě proto jsem o tom hovořil, o tom bahně, že tam hodně teďka prší. A tam byl právě ten Leopard 2 vidět. A nejdřív jsem to viděl v zimě, jak on jel do kopce zasněžený a sjížděl zpátky, nevyjel to. A teď jsem viděl, jak uvíznul v bahně a oni ho nemohli dostat ani ven. Co pak ty ruské tanky jsou na to dělané, že to zvládají? Oni samozřejmě také zapadnou v mnoha případech, ale za prvé jsou lehčí, často až o desítky tun. A za druhé jsou na to stavěné. Oni mají relativně mají jinak konstruované podvozky a pásy, které jim umožňují v tom v podstatě, pokud ten pás se má o co chytit, tak on se v tom hrabe. Oni jakoby na tom bahně částečně plavou, ale samozřejmě, když to je hodně neúnosný, tak taky zapadnou. Takže ty ruské tanky jsou na tom lépe než ty západní. A hraje tam obrovskou roli ta hmotnost. A samozřejmě mohutnost, protože ty ruské tanky jsou nižší. To je prostě tanková škola, která se tady vyvíjela kontinuálně víceméně, kontinuálně už víc než 100 let, od roku 1918 prakticky, 17 dokonce už. Takže déle než 100 let jako nepřetržitého vývoje tanků, kde ten vývoj na západě přeskakoval z firmy do firmy, samozřejmě dneska se ustálil po válce v některých velkých firmách, které se vývoji tanků jako věnovaly, ale vždycky to byla nárazovka. Byl vyvinutý tank,
přijala ho armáda a pak se vyráběl. Aby docházelo k dílčím zlepšením. Když to ti Rusové s výjimkou 90. let, kde byl skutečně přetržka, pokračují v tom vývoji těch tanků dál. A ty nové stroje jsou absolutní špička. Ať to je 90, anebo vlastně ty armaty. No, já jsem zase četl tady u nás, znova opakuju, na mainstreamu, bylo to na Seznam zprávách, že ty armaty jsou špatné tanky, že jsou poruchové, já nevím, co ještě. Já jsem počítal s tím, nebo myslel jsem si, že ty armaty, že patří k jedním k nejlepším tankům společně třeba s Merkavou. Určitě ano, ale Rusové zatím nenasazovali na Ukrajině, i když podle všeho už tam byly zkoušené. Vím, že tam nasazovali nebo nasazují ty obrněné transportéry na podvozku Merkavy, které vlastně působí v sestavách tady tohohle tankového vojska spolu s T-90, s těmi modernizovanými T-90kami a s armatami. Ty tam testovali velmi úspěšně podle všeho a nevím, ani tam se nepodařilo snad žádný z nich zničit Ukrajinců. Já jsem taky nečetl. Probíhá tam, oni testují tu munici a samozřejmě teď to nasazení těch 15 1,5 tunových a 5 tunových pum klouzavých, to je další, ano. Další gól, který se tam projevil, ale co je důležité, Rusové se naučili rušit GPS systémy těch amerických naváděných pum. To znamená, že oni je vlastně likvidují za letu. Jo, používají Ukrajinci. Takže tam to PVO... Problém je v tom, že Rusové se učí bojovat proti moderním západním zbraním. A samozřejmě ty její zkušenosti velmi ochotně a velmi hloubavě přejímají Číňané, kteří se přímo... Nebo oni se nezúčastňují, ale je tady jednoznačně dohoda o výměně informací a podobně. No tak já jsem se taky dozvěděl, že tam jsou čínští pozorovatelé na té ruské straně, kteří se samozřejmě nezapojují, ale pozorujou a podávají zprávy, takže to potvrzuje vaše slova. Samozřejmě, tam i ta technika, vlastně technika, ke které se dostane ruská strana, automaticky jde i do Číny, kde se s ní seznamují a podobně. Máme 5 minut do konce první hodiny do přestávky, tak se zeptám na jednu věc. Já jsem před časem, skoro každý den jsem četl, jaké těžké boje probíhají u Bachmutu a jak tam jsou protiútoky ukrajinské armády. A najednou jsem o tom Bachmutu přestal číst informace. Už ho dobili nebo nedobili, jak to vlastně je? Tam je to otázka v podstatě jednoho týdne, kdy Ukrajina... Víte, tam je jeden obrovský problém, ten Bachmut. Kolik máme? Chvilečku ještě. Máme 5 minut. Tak, Ukrajinci vybudovali, v podstatě budovali od roku 2014, od momentu, kdy tam vznikly ty zbouřenecké republiky, což oni to největší, jako na tom takový ten for je v tom, že to nebyly zbouřenecké republiky, ale vlastně území, která zůstala věrná bývalému režimu na Ukrajině. Čili je to zvláštní, ale de facto takovým tím pokračovatelem Ukrajiny před rokem 2014 byly právě tyhle ty zbouřenecké republiky, které se ubránily tomu vstupu ukrajinských vojsk vlastně. A pochopitelně dostávali za to přiměřenou dávku dělostřelecké munice, raketometné munice, ano. A nebylo jim dopřáno klidu. A vlastně v dohledu jejich hranic Ukrajina budovala usilovně velmi silná opevnění, která měla vlastně v tom roce 2022, kdy došlo k tomu útoku ruské armády, tak tam se počítalo s tím, že Rusové zaútočí v tomto směru, budou se snažit dosáhnout hranic těch okresů, s tím, že teda těch krajů, jo, nebo těch republik, původních a budou se snažit je včlenit do Ruské federace.
ale tam došlo k naprosto geniálnímu tahu. Rusko vědomo si slabosti své armády a neschopnosti to prorazit, tu linii, že oni věděli, jak je vyzbrojená, tak udělali něco, co já bych nazval rošádou a zaútočili úplně jinde, úplně jinak, s daleko menšími sílami, s tím, že počítali, že se stáhnou potom, což se stalo. Ale dosáhli všeho, co chtěli, to znamená, zmocnili se informací o těch biolaboratořích, zmocnili se toho, co bylo, dozvěděli se, co bylo samozřejmě v Černobylu, co se tam dělo, spoustu dalších věcí a hlavně zabránili předpokládanému útoku na Krym tímto krokem. Protože Ukrajina se musela soustředit na ochranu Kyjeva a na ochranu dalších oblastí, které byly tou ruskou armádou napadeny. Takže vypadá to takhle. Vypadá to tak, že ten, jak se dneska říká, že se ruská armáda spletla, že všechno bylo špatně, nebylo to špatně, ale byl to relativně geniální tah šachový, dalo by se říct, který samozřejmě ve svých důsledcích stál spoustu lidských životů. Ale ve válce se prostě na lidi nesmíte dívat. Důležité je vítězství. A k tomu si musíte vytvořit podmínky, což Rusko tímhle tahem udělalo. Úplně poslední otázka před přestávkou. Já jsem někde se dočetl, že by tato válka mohla letos skončit během letošního roku. Myslíte, že je to reálné, nebo to bude dlouhotrvající konflikt? Je to naprosto reálné. Nikdo nebude chtít, aby ta válka pokračovala. Letos to skončí prakticky jistě a ukazuje na to, i v posledních dnech se radikálně změnila taková ta dikce a vlastně ty prohlášení prohlášení americké administrativy, ano. Takové to doporučení nedělat ofenzívu vůči těm silám ukrajinským a podobně. A podle mě Zelenský se o nějakou ofenzívu pokusí. Je otázka, kde a co mají dneska soustředěného. Můžou zkusit ledacos, můžou zkusit různé tahy, protože tady pořád ve hře je možnost vstupu americké, myslím, 101. divize, která je rozmístěna vlastně na hranicích Oděské oblasti, vlastně v Rumunsku, nebo v Rumunsku, pardon, kecám, v Moldávii. A v Rumunsku vstup těchto jednotek na hranice přímo teda na Ukrajinu, což by byl obrovský problém pro všechny zúčastněné strany, včetně Američanů. Pořád tady je ve hře možnost vstupu Poláku na západní Ukrajinu, pro kterou Zelenský mimochodem vytváří vše možné podmínky, ano. Včetně vylídňování té západní Ukrajiny v rámci odvodů a tak dále. Takže ano, tohle všechno tady je ve hře. Může, těch možností je obrovské množství. Ale Američani dneska sami říkají, že vědí, že Rusové připravují vlastní ofenzívu, ale že vůbec nejsou schopni odhadnout, kde k ní dojde. To je úplně přesně ten samý případ. Ukrajinci dneska tím, že vlastně způsobují umělé záplavy v okolí Kyjeva, tak víceméně se snaží zabránit tomu, aby tam došlo k nějakému útoku ze strany Běloruska. Ale jak to ve skutečnosti dopadne, že k nějakému útoku... Takhle, ono, dneska ruská armáda prakticky prolomila ty obranné linie, které ty Ukrajinci budovali. A Artyomovsk nebo ten Bachmut, to je jeden z klíčových opěrných bodů této linie. Jeden byl Soledad, ten padl a teď vlastně padne Bachmut a ten padne podle mého názoru do konce týdne. Tak pane Štefec, máme 20. hodinu, zůstaňte prosím připojený, my si dáme teďka přestávku, 4 hodinky a ve 8:45 se zase uslyšíme a budeme pokračovat, ano? A vy, vážení přátelé, můžete už teď psát SMSky na dotazy na pana Jaroslava Štefce na telefon 731 720 756 a i potom i volat. Ale to až, mám ještě jednu otázku na pana Štefce, ale tu si necháme po přestávce. Takže ve 8:45 naslyšenou, pane Štefec, ano? Ano, naslyšenou. Naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Já se domnívám, že se slyšíme. Slyšíme se dobře. Takže tak. Ještě jednou dobrý večer.
Dobrý večer. Než dáme prostor vám, vážení posluchači, tak já mám dotaz na pana Števce ještě odtud ze studia. Já jsem se dočetl nedávno, že Volodymyr Zelenský požádal Američany o rakety s delším doletem, aby mohl bombardovat ruské území do hlouby ruského území a Krym. A Bidenova administrativa se postavila proti tomu. Není to známka toho obratu té americké administrativy na tu celou válku, jak jste o tom hovořil? No, je a není. Ono, Američani od začátku samozřejmě neměli nějaký zájem, aby se ta válka potenciálně, byť třeba jen potenciálně dotkla amerického území. A ono, když dodáte někomu rakety, které mohou dosáhnout na jeho strategické zájmy a poškodit je zásadně, to znamená na území, ono, takhle ještě to musíte vidět dneska jinak. Oficiálně, ačkoliv Západ to neuznává, mnoho zemí ostatních to uznává, protože ta jakoby proruská konfederace se velmi rychle a stále více rozšiřuje a Spojené státy jsou si toho vědomy. To znamená, že státy, které ještě donedávna si nedovedly představit, že by platili jinak než dolarem za ropu a v mezinárodních stycích, najednou zjišťují, že to jde, že mohou platit v národních měnách, je jim to umožněno, za služby, za zboží, za suroviny, že za svoje suroviny dostávají odpovídající v úvozovkách valorizaci, samozřejmě platby, které jsou shodou okolností lepší a nejsou tak vyděračské jako ty, které dostávaly ze Západu a podobně. Takže Spojené státy jsou si vědomi toho, že použití takhle těchto raket s dalekým doletem, které by dodali Spojené státy, by mohly být považované za přímý vstup americké armády do války, protože jednak výcvik lidí na zacházení s těmito raketami a jednak samozřejmě nezbytná informační podpora jejich použití by vyžadovaly v podstatě přímé zapojení americké armády. A to si momentálně ani Spojené státy nemůžou dovolit. Takže se domnívám, že to je ten hlavní důvod, proč k tomu nedošlo. Je to snaha vyhnout se potenciální přímé konfrontaci s Ruskem a eliminovat riziko, které by v podstatě riziko použití strategických jaderných zbraní. Operační, taktické a operačně taktické zbraně v Evropě, pokud by byly použity jaderné, to by Spojeným státům nevadilo. Ale útok na jejich území, to by jim vadilo. Kdo viděl den poté, ten z roku 80, tuším 7, tak to byl velmi slabý odvar toho, co by se dělo. Já to viděl, ano, ano. To znamená, že jak Sergej Lavrov, tak Vladimír Putin prohlásili a vytýčili takzvanou červenou linii, za kterou by se nemělo kročit, v případě, že by se překročila, takže by to následovala tvrdý odvetný opatření. Není možná přesně toto ta červená linie, o které mluvil jak Putin, tak Lavrov? No samozřejmě, je to jedna z těch červených linií. A druhá linie jsou ty střely s ochuzeným uranem. Ano, o tom jsme hovořili posledně. Těch linií existuje víc tady. A tady je jednoznačně, může nastat okamžik, kdyby Rusko použilo skutečně tu veškerou sílu, kterou má k dispozici, a to včetně jaderných zbraní, právě na eliminaci tady těchto útočníků na vlastně ukrajinském území. A tam vlastně už to je jedno, jestli máte přesně ten úkryt, kde ten systém je schovaný, nebo jenom identifikujete, odkud odstartoval. Pokud tam v zápětí provedete jaderný úder, tak ten systém se nedostane dostatečně daleko na to, aby se vyhnul tomu účinku jaderného úderu. No, já se vám musím přiznat, ano? Že z tohohle mám ohromnou hrůzu, aby to nevyeskalovalo tak, že by jedna se ze stran k tomu šáhla. Protože, co si budeme povídat, máme tady v paměti, teda ti, co se o to zajímají, z druhé světové války, kdy, když byl Hitler na té návštěvě toho výzkumu atomové bomby, tak je nabádal ty věci, aby pokračovali, že by to okamžitě použil, protože začali prohrávat, to už bylo v době, kdy prohrával, že jo? Samozřejmě. Takže takhle asi.
Dobrý, jdeme na otázky našich posluchačů. Tak první z nich, já to beru postupně, jak to přišlo. Dobrý večer, pane Kapale a pane Štefec. Prosím vás, chtěla bych se zeptat teoreticky, kdybychom měli někdy vládu, která by chtěla vystoupit jako Česká republika z NATO, bylo by to vůbec možné a ze jakých podmínek? Děkuji, Silvie z Ústí. Dobrá otázka. Opravdu dobrá. Vystoupit ze Severoatlantické aliance je velmi jednoduché. Neskutečně jednoduché. Navíc my už jsme členem aliance v déle než 20 let, takže ten jeden článek o tom vystoupení z aliance, který se dá vykládat různým způsobem, už nám v každém případě to vystoupení umožňuje, protože tam je limit 20 let, ale ten limit 20 let byl od vzniku aliance. Ono se teda ovšem vykládat i jako od vstupu aliance do aliance. My jsme v NATO už déle než 20 let, takže v podstatě vystoupení z NATO je takové, že vláda napíše dopis, že daná země hodlá vystoupit ze Severoatlantické aliance. Ten dopis doručí americkému zastoupení u aliance, ten ho předá americké vládě a pak běží roční lhůta, kdy si to ta vláda může rozmyslet a stáhnout to a potom v roce se přestáváte být členem aliance. Takhle přesně to je popsané administrativně, velmi stručně řečeno, v asi šestiřádkovém odstavci Severoatlantické smlouvy, která ostatně je velmi krátká a má jeden jediný závazný odstavec. Což je první. Ne? Ano, ano, ano. Otázka zní, pane Štefec. Teď je ještě samozřejmě druhá věc. Kdo by tohle chtěl udělat, musel by si být naprosto jist, že to ustojí politicky. Ano. Protože vystoupit z aliance dneska je velmi obtížné. Ani Turecko si to ještě nelajzlo. Zkusilo to Řecko v roce 67, jak to dopadlo, víme. Francie, ta si troufla vystoupit jenom z vojenských struktur, jinak zůstala členem NATO, později vstoupila zpátky, ale v té době NATO měla sílu, protože to bylo ještě v době, kdy jí šéfoval generál de Gaulle a ten neměl z Američanů strach, protože ten dokázal dokonce zabránit tomu, aby se Francie nestala okupovanou zemí Spojenými státy, stejně jako se jí stalo Německo a Itálie. A jsou jimi okupovanými zeměmi dodnes. Takže ve Francii se mu to podařilo zabránit, protože Spojené státy měly už stejně jako měly vytištěné okupační marky, měly vytištěné okupační liry, tak měly vytištěné i okupační franky. A pak to museli všechno spálit. Protože de Gaulle prohlásil, že v žádném případě Francii osvobodili Francouzi, hotovo 20. Takže takhle to tam proběhlo a já si myslím, že ta vláda by buď sama velmi brzy a rychle pochopila, že lid, který jde do ulic žádat, aby byla zachráněna jeho svoboda a jeho bezpečnost díky ochranným křídlům Severoatlantické aliance, dopisy různých pragováků a podobně, které by tady zase začaly kroužit luftem a zvát sem případně nějaké jednotky, které by nás zachránily před pádem do spáru Rusů tím, že vystoupíme z NATO nebo jiné země, já nevím koho, Němců nebo to už mě teď napadne kdokoliv, tak tohle by asi pravděpodobně velmi rychle tu vládu donutilo buď tedy to stáhnout, anebo by musela odstoupit, byla by donucena odstoupit pod vlivem vnějších jako tlaků. A myslím si, že v současné době vystoupit z NATO se nedá. Je to nerealistické. Pro tak malou zemi, jako je Česká republika. Musela by tady fungovat, ale tomu zabránila válka na Ukrajině. Muselo by fungovat něco jako V4, spojenectví malých zemí, kde by se skutečně postupovalo jednotně, aby se vytvořil obranný středoevropský prostor a tak dále. Ale zatím proto nevidím proto skutečně podmínky ani prostor. No a právě proto taky kvůli tomuto, a nejenom kvůli tomuto vystoupení z NATO a udělání nějaké středoevropské mini-aliance, ale i vystoupení z Evropské unie, se dělá ze strany Evropské komise a Evropské unie všechno proto, aby se ta jednolitost evropské, teda V4, aby se rozbila. A jak vidíme,
tak se to podařilo, protože dneska v podstatě jak Česká republika, tak Slovensko vůbec na té nastoupené cestě spolupráce nejdou. No a nejde tam ani Polsko a Maďarsko, protože de facto Maďarsko se stojí dneska proti všem. Ano, Polsko ano. Stojí taky proti všem, to jde vlastní bezpečnostní cestou. Hmm. Poláci prohlásili už asi před 6 nebo 7 lety, že nepovažují Severoatlantickou alianci za garanci bezpečnosti a že si budou řešit bezpečnost sami, což ukazují. Nakupují korejské tanky, korejské obrněné vozy, korejská děla. Takže Poláci jdou a nenakupují americká podotýkám. Takže tady ten pohyb tady jednoznačně je nějaký odstředivý. Nejdeme cestou spolupráce, jak se původně počítalo a jak bylo i deklarované, protože tady je jeden obrovský problém, pokud dojde ke zhroucení Evropské unie, což je možné, tak my nejsme schopni tomu čelit ve spolupráci s jinými státy, s nimiž bychom vytvořili nějakou obchodní unii, společnou bezpečnostní základnu, společnou základnu potravinovou a podobně. Byli bychom v tom sami, což je bohužel současná vláda tomu napomáhá, seč je. Ano, je to tak, bohužel. Jdeme dál, takže to je pro paní Sylvii z Ústí odpověď. Jdeme dál. Další otázka. Dobrý večer, pánové. Onehdy Koller říkal, že válka začne v červnu. Jak bude to cvičení? A před časem někdo, už nevím kdo, říkal, že nás Západ výzbrojí rád vybaví, aby jsme to odnesli my Slované. Pane Štefe, co si o tom myslíte? Mám z toho strach. Zdravím vás, Blanka T. z Brna. Ale já bych teď vzal telefon, pak se k té otázce vrátíme z té SMSky, ano? Dobře. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat pana Štefce, jestli ví něco o použití raket Kinžál. Já jsem viděl video, kde říkali, že byly použity tyhle rakety a zničený nějaký kryt, kde bylo spoustu důstojníků a že tam byli i důstojníci NATO. Jestli o tom něco ví. Ano, dobře, dobrá otázka, děkuju. No, dobrý večer, nashledanou. Nashledanou, poslouchejte v rádiu o to odpověď. Kde bylo spoustu důstojníků. Tak, pane Štefec, prosím. Tak samozřejmě vím to především z médií zahraničních, kde se informace o tomto útoku objevily. Proběhlo to řeckými médii, proběhlo to některými médii arabskými. Tato informace a nikdo ji oficiálně nepopřel, dokonce ani u nás ne. Z toho plyne, že skutečně to použití, že ty Rusové v ten den, kdy došlo k tomu útoku, kdy bylo použito několik těchto raket, takže k tomu útoku skutečně došlo. A následující kroky během následujících dnů, kdy jednak nepokračovala rotace amerických odborníků, kteří pomáhali takzvaně Ukrajině s vedením války proti Rusku, to, co nastalo v souvislosti s nucenou návštěvou prakticky půlky ukrajinské vlády na americké ambasádě a s tím, že jim tam údajně bylo vyčíněno, ano, je ne vysoce pravděpodobné, ale je jisté, že k tomuto útoku došlo, že skutečně tam byli zabiti američtí občané, že tam zahynulo spousta dalších důstojníků i ukrajinských, že Rusové přesně zjistili souřadnice toho krytu a byli schopni na něj udeřit touto raketou, která vlastně působí především dynamicky. To znamená, ona funguje na principu při té obrovské energii ona prorazí obrovskou vrstvu zeminy a způsobí takové mini zemětřesení, které vede ke zborcení i betonových struktur, které jsou v místě toho dopadu. A tady podle všeho k tomu skutečně došlo, ukazuje na to i některé stavební aktivity v prostoru, který byl zasažen, protože pokud vím, tak Spojené státy trvají na tom, aby Ukrajinci se pokusili vlastně z toho zavaleného prostoru dostat těla všech
tam vlastně padlých amerických občanů a vojenských poradců a tak dále. Čili ano, domnívám se, že k tomu došlo. A že ten útok skutečně proběhl, bylo to popsané poměrně podrobně právě v těch zahraničních médiích. Bylo to jednorázová věc a je to tím, že kolem toho se vytvořila určitá mlha informační, je celkem zřejmé, že ten útok skutečně proběhl. A nechlubí se tím ani Rusko, ani Spojené státy, nad tím netruchlí. Je kolem toho ticho, ale předpokládám, že až se přejde k diplomatickým jednáním a trošičku utichne tady ta situace, je to něco podobného jako s těmi drony, ano, nebo s tím dronem, který Rusové, který řekli, ano, tady je zóna, kam nebudete lítat. A oni tam lítali, ten dron šel do moře, ne k zemi, ale k moři, spadl do moře, tak tady je to něco podobného, kdy už se řeklo, hele, nechte toho, nebo bude zlé, a bylo zlé. A samozřejmě je to věc, o které se nebude mluvit jako o provaze v domě oběšencově. Čili ano, ty rakety tam byly použity, ano, měly efekt, ano, zahynulo tam spousta lidí a ano, Američané na základě toho utlumili některé aktivity na Ukrajině. Ano, já jsem to taky četl na tom řeckém serveru, protože ono to je i v angličtině, nejenom v řecky. A dokonce jsem se tam dočetl, že tam měl padnout, že tam v tom bunkru byl i hlavní, řekl bych, velitel ukrajinské armády, Američan, který v podstatě velel, jakoby, jo. Takže ten tam taky zemřel. Tak teď se vrátíme k tomu dotazu paní Blanky T., jestli opravdu, jak se tady říká v tom červnu při tom cvičením Air Defender by mohla vypuknout otevřená válka NATO s Ruskou federací. Aby jsme to, už jsme o tom hovořili, ale otázka zní takto. No, já vám to řeknu asi takhle, to je otevřená válka NATO. Víte, problém je v tom, že NATO není právní subjekt. Severoatlantická aliance není právní subjekt, je to aliance teoreticky nezávislých států, které se připojily k Severoatlantické smlouvě, zavázaly se řešit všechny mezinárodní spory a všechny problémy mírovými prostředky, což je jediný závazný článek, a v případě potřeby si pomoci v rámci možností jednotlivých zemí. Samozřejmě politicky budou považovat za napadení jedné země, budou považovat vlastně jako útok na všechny, budou jí pomáhat, ale to rozhodnutí o tom, jak pomoci nebo čím pomoci, je na konkrétních zemích. NATO totiž je tvořeno samozřejmě nějakou vojenskou společnou strukturou, která se stará o standardizaci zbraní a munice a tak dále. To je jedna věc. Vojenskými strukturami, které koordinují schopnost velení a řízení jednotlivých armád, ale problém je v tom, že jednak ty jednotlivé armády dneska jsou v mnoha ohledech v podobném stavu jako armáda České republiky, a to i německá armáda, ta je v podobném stavu, i když v daleko větším binci, protože je samozřejmě také daleko větší. A jednak samozřejmě je to stavěno především na amerických standardech a pro americkou armádu v Evropě. Takže my jsme určeni v podstatě jako takové ty host nation, jak se říká, hostitelské země pro případ toho, že tady skutečně dojde k nějakým velkým vojenským operacím a my bychom sloužili jako území, podpůrné území pro tyto operace. A to, že by nás zavlekli někam do války v červnu, nehrozí. Já už jsem to tady říkal z jednoho prostého důvodu. Není koho odvádět, jak odvádět, jak ho vybavit, čím ho vybavit, jak ho vycvičit. Vycvičit lidi jenom, nebo sebrat jenom lidi na místě na frontu a nechat je tam rozstřílet. Ano, i tahle varianta existuje, pokud má protivník omezený zásoby munice a nemá jaderné zbraně. V tomhle případě by to bylo naprosto nesmyslný a nemyslím si, že by k tomu někdo přistoupil. Takže to asi takhle ta odpověď je z mé strany. Tak máme tady další problém a to je to další otázka. Dobrý den, mám dotaz. Takzvaná koalice ochotných
zapojí se do bojů či ne. Jak to vidíte? S pozdravem Mirek. Myslí zřejmě koalicí ochotných takzvanou Kyjevskou dohodu, kdy se udělala taková vojenská aliance mimo NATO a jsou tam především bývalé státy, nebo všechny bývalé státy toho socialistického bloku. Tak... No, to je přesně ten problém, o kterém, takhle, to je opravdu problém, takhle to řeknu. Ono se, teď to utichlo, o koalici ochotných se nemluví, že to byla polská iniciativa do značné míry, samozřejmě iniciovaná Spojenými státy, protože ty by nějaké samostatné aktivity nepřipustili. A je to vlastně skutečně poskládané zejména z těch bývalých postsovětských a postsovětských zemí a zemí, které byly ve Varšavské smlouvě svého času. Je to dost tristní, protože to skutečně znamená, ono totiž Západ se na nás dívá pořád, ten takzvaný Západ, ke kterému naši politici zlížejí jako k modle, dívá se na nás jako na poražené státy. My jsme poražená strana. Ano, ano, jsme. A nedokázali jsme se z toho poraženectví vyhrabat. Naopak, šli jsme tomu naproti. Rozprodali jsme si majetek, nechali jsme si zlikvidovat armádu, nechali jsme si zlikvidovat zahraniční politiku, v podstatě jsme si nechali zlikvidovat ekonomiku. Čili my dneska jsme exploatovaná kolonie non plus ultra, to je terminus technicus, exploatovaná kolonie, která nedokáže sama rozhodnout a nedokáže se vymanit z toho vlivu vlastně těch kolonizátorů, ať už jsou ekonomičtí, jako je Německo, Holandsko, anebo ať už je političtí, jako je Británie nebo Spojené státy. Takže ano, my v případě, že tady bude dostatečně ochotná vláda a dostane příslušný povel, tak vyrazíme bojovat. Ovšem otázka zní, kdo četl Dobrého vojáka Švejka, tak si asi dovede představit, jak to bude vypadat. Protože to nebude zase naše válka. Ano. A další problém je v tom, že tahle válka vyžaduje úplně jiné vybavení, úplně jinou techniku, úplně jiné lidi, než ta válka, kterou popisoval Jaroslav Hašek. Takže já v tom moc nevěřím. A v červnu, za červen toho moc neuděláte. Ani do června toho moc neuděláte. A současná vláda je tak bezradná v úplně primitivních záležitostech, to nemluvím vůbec o takových složitostech, jako je energetická soběstačnost nebo potravinová soběstačnost. Nebo nedej bože zabránění toho, aby se tady u nás nezačaly vytvářet oligarchistické ukrajinské skupiny, což třeba ta ukrajinská pošta, která se tady formuje a podobně, to tady jede. Ano, to znamená, my se oligarchizujeme a ukrajinizujeme. A to není dobře. A ta vláda s tím nedělá vůbec nic. A s tím, aby se ty lidi prostě po skončení války, ke kterému dojde poměrně brzo, prostě vrátili, odsunuli domů. My je tady nepotřebujeme k ničemu. My máme svých starostí dost a nechceme tady mít starostí jiných zemí. Pomůžeme, ano, ale rozhodně, až to skončí, běžte domů. Přesně a pomozte to tam vybudovat. Tak další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého hosta, pana Števce. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se chci zeptat, dneska jsem někde zaznamenal, že Čínská lidová republika na odpověď Západu vůči zbraním poslala první tanky Rusku na frontu. Tak jak to asi dopadne, já asi tuším, ale jestli to je pravda nebo ne, děkuju moc a budu poslouchat, nebudu zdržovat. Přeju hezký večer. Dobrou noc. Díky, dobrou. Ono poslat tanky na frontu není tak jednoduché. To by museli s těmi tanky jet i vlastně čínští vojáci, kteří by je ovládali, protože ty tanky přece jen ať chcete nebo nechcete, jsou odlišné od ruské vojenské techniky. Museli by ti, kteří s nimi bojují, být na to vycvičení. Samozřejmě, oni by se poměrně rychle zapojili do té struktury, protože Rusko má jednotnou strukturu velení a řízení, mají vypracovanou taktiku použití těch tanků a podobně.
Takže asi by s tím zásadní problém neměli, ale je tady ten skutečný reálný problém toho, že Čína deklarovala, že nevstoupí do toho konfliktu, dokud Rusko nebude, pokud Rusko nebude přímo napadeno. A vím, že tady probíhají některá jednání o potenciálních možnostech podpory ze strany ze strany Číny, ale nejsem si vědom toho, že by skutečně došlo k naplňování některých dodávek, o kterých se tady delší dobu mluví, že by Čína dodávala zbraně. A není to tím, jak Američané varovali Čínu před tím, aby dodávala zbraně Rusku. Já se domnívám, že Číně to je úplně šuma. Ano, ano, ano. Taková to varování. Tak máme tady další. Dobrý večer. Pokud si pan Fiala, který je mimochodem ve válce, usmyslí, že tu bude čísi základna, tak tu bude. Ono už se to nějak vymyslí. S pozdravem Honza z Oseka. Tak ono se to nějak vymyslí, zkrátka, ono se to nějak omluví nebo se to nějak zdůvodní. Co na to vy říkáte, pane Štefec? Tak ono, vznik americké základny na českém území lze realizovat dvěma způsoby. Oba jsou neskutečně drahé, i když ten jeden je mi poněkud sympatičtější. Je to prostě horší a špatný a ještě horší způsob. Ten špatný způsob je ten, že armáda České republiky začne budovat, koupí si vrtulníky například, a začne pro ně tady budovat logistickou základnu. Koupí si pár letadel F-35, které jsou naprosto nevhodná pro Českou republiku, a začne tady pro ně budovat logistickou základnu, letiště a tak dále. Tím v podstatě vytváří podmínky, že za prvé jednak těch pár strojů se v případě nějaké války prostě odvelí z České republiky a zapojí se do nějakého kontingentu, protože jejich piloti budou vyškoleni, vycvičeni v amerických standardech a budou samozřejmě také budou přiměřeně vychováváni k věrnosti NATO a věrnosti myšlence války s Ruskem. To je ideologie. A samozřejmě ta logistická základna, která se tady vytvoří pro ty vrtulníky, pro ty letadla, ta bude odpovídajícím způsobem vybavena náhradními díly, specialisty a tak dále, a ti budou připraveni v případě potřeby dělat servis americkým letadlům, americkým vrtulníkům, s nimi přiletí další specialisté a jenom se to rozvine. To je jedna možnost vytvoření americké základny. A ta druhá možnost, Česká republika oficiálně požádá Spojené státy o zřízení vojenské základny. Na území České republiky kongres Spojených států s tím bude souhlasit, Česká republika řekne si, kde ta základna má být. Česká republika za české peníze tu základnu kompletně vybuduje a připraví podle amerických plánů, respektive zaplatí to vybudování té základny, protože české firmy by na tom jenom přicmrdovaly. To by dělali samozřejmě Němci nebo možná Američani pod jejich taktovkou, protože ty peníze by šly přímo do Spojených států. A tato základna, čili nebudou to práce pro české firmy. Jo? Ono ano, ale budou je najímat americké firmy, kterým se bude platit. Takže vybuduje se základna, kompletně se vybaví, připraví se vlastně veškeré zákonné záležitosti, které souvisí s tím, že američtí vojáci a civilní zaměstnanci této základny občané Spojených států jsou ta základna americkým územím, oni jsou američtí občané, nesmí být postihovány národními soudy, všechno budou soudit pouze soudy americké a vlastně jakékoliv, včetně zločinů, jako nejvyššího rázu. A vlastně tohle všechno, my budeme platit provoz té základny, budeme platit elektriku, plyn, vodu, všechno, protože jsme požádali, takže budeme platit provoz té základny a Američané tam budou. A budou si užívat imunity, absolutní imunity vůči českému právnímu systému, vůči prostě českým orgánům a tak dále. Všechno je bezcelní, všechno je samozřejmě chráněno diplomaticky a tak dále. Takže to je další cesta.
Existuje ještě samozřejmě jedna cesta, že Spojené státy třetí, že Spojené státy požádají o zapůjčení nějakého území, tak jak to udělali na Slovensku, a my řekneme, tak jo, tak my vám to půjčíme. Jo? A zřídí se tam základna, ovšem ta základna bude už toho typu, o kterém jsem mluvil, to znamená jurisdikce Spojených států a tak dále, to je všechno v těch smlouvách. To je přesně to, o čem jsem mluvil, že slovenský ministr obrany sluboval, že pomůže české straně se zriaděním této základny podle slovenských zkušeností. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Štefec. Jaký má pro naši republiku vůbec význam nákup stíhaček F-35, který se z důvodu výrobních kapacit uskuteční až za 5 až 6 let? Děkuji za odpověď. Tomáš z Vysočiny. No, nemá to žádný význam. Má to význam ten, o kterém jsem již mluvil, to znamená, vytvoří se tady určitá základna pro ty letouny, vytvoří se tady jedna letka, která bude zasaditelná v rámci Severoatlantické aliance. Nákup těch letadel je neskutečně drahý, ty letouny si nemůžeme prostě dovolit, ani těch pár letadel, a je neskutečně drahý jejich provoz. Tyhle letouny jsou stavěné vyloženě pro útoky na území států, které nemají účinnou armádu, nemají efektivní protivzdušnou obranu, v podstatě na domorodé země, dejme tomu tamhle někde nějaký Afganistán a tak dále, na ty bohatě stačí, ale v případě, že se rozhodne Severoatlantická aliance, respektive takhle, Spojené státy se rozhodnou, státy Severoatlantické aliance svaknou paty a napochodují do války, tak v tom případě tato jednotka může být použita jako součást této celoevropské armády, která vyrazí někam válčit. V tom případě ty letouny, ano, tam mají pro tohle význam. Ale pro bezpečnost České republiky, pro ostrahu a ochranu vzdušného prostoru České republiky, ten význam je nulový. Nebudeme si moc dovolit ten provoz, který by bylo potřeba na to, aby piloti byli pořádně vylítaní. Oni budou létat na cvičení do zahraničí, ale my potřebujeme letouny, které budou schopné operovat na území České republiky, budou pod českou jurisdikcí a budou samozřejmě piloti vycvičení pro boj, pro ochranu právě našeho vzdušného prostoru, což v tomhle případě prakticky nepadá do úvahy. Tak další dotaz na tu válku v červnu. Dobrý večer, teď jsem slyšel na netu pan Bureš a host teorii, že teoreticky by mohla v červnu začít válka NATO versus Rusko. Mohou prý mimo jiné pomoci i erupce na slunci, jenž ruší elektroniku. Co si o tom myslíte, pane Štefec? Děkuji a pěkný večer přeje Marian K. ze Severní Moravy. Tak momentálně jsme právě procházeli poměrně silnou sluneční erupcí. Dokonce jsme tady měli u nás v našich zeměpisných šířkách polární záři, ano. Auru borealis, takže to jsme tady měli a nějak nás to zásadně nezasáhlo. A pokud vím, nezasáhlo to nějak zásadně ani vojenské satelity, ani civilní, ani vojenské satelity. Byly nějaké problémy s rušením, to vím, a to ano, to proběhlo, ale nic tak zásadního tam nebylo. A ty manévry v červnu, to už jsem o tom hovořil, ty jsou celkem pochopitelné a mezi námi ta válka mezi Spojenými státy, evropskými zeměmi NATO, především východoevropskými, což je ta vlastně ta parta těch ochotných tuňťů, které se tady slavnostně přihlásili k tomu, že si nechají zničit a rozstřílet území, tak to může začít kdykoliv, nikoliv, nejen pouze v červnu. Tak další dotaz, docela zajímavý. Vážení, stále se Rusko u nás prezentuje jako by zaostalá země bez moderních technologií, bez čipů a tak dále, i když například létá do vesmíru. Myslíte, že skutečně zaostávají technologicky za Čínou, USA a tak dále, ale i na Ukrajině bojují, když to zjednoduším, pouze děli a nikoliv nejmodernější vojenskou technikou? Díky za odpověď a přeji. Vypadlo to?
Neslyšel jsem otázku. Takže ještě jednou. Vážení, stále se Rusko u nás... Slyšel jsem to do půlky zhruba. Takže myslíte si, že Rusové skutečně zaostávají technologicky za Čínou, USA a tak dále, ale i na Ukrajině přece bojují, když to zjednoduším, pouze děli a nikoliv nejmodernější vojenskou technikou. Díky za odpověď a příjemný večer přeje Vašek V. Tak k té nejmodernější vojenské technice. Nejmodernější vojenská technika v současné době, tam dělostřelectvo určitě patří. Je tam otázka samozřejmě použité munice se zvýšeným dostřelem, se zvýšenou přesností nebo přesně naváděné munice, vysoce sofistikovaných třeba zaminovávacích prostředků, schopnosti ty dělostřelectva pokryt proti, ty děla pokryt protivzdušnou obranou. Současná děla jsou vysoce moderní a sofistikované bojové systémy. Zaostalá země. No dobře, Američané mimochodem používají také. A velice mají obrovskou dělostřeleckou jako zálohu a sílu. Protože nic lepšího se zatím nevymyslelo. Je tam samozřejmě zásadní informační podpora, kdy tady dneska obě strany používají informace, nebudu říkat úplně z družic, protože oni ty družicové snímky jsou velmi ošidné někdy, občas je zamračeno, takže spoustu věcí nevidíte, ale intenzivně se používají na obou stranách drony. Používají se jak malé drony na té úrovni, já nevím, dronu za 40-50 tisíc, tak velké drony, které se dívají z obou stran a používají je jak Rusové, tak samozřejmě nebo ruská armáda a používá je samozřejmě i ukrajinská armáda a používá je i americká armáda, která informace z ní získané předává těm velitelům, kteří řídí operace na Ukrajině. Čili to, co se dneska používá, my vidíme úplně totální přerod válčiště, protože do nedávna se pochybovalo o úloze tanku. Ukazuje se, že tanky fungují a jsou stále velmi efektivní bojovou sílou. O dronech se nevědělo, co s nimi. Válka na Ukrajině posunula budoucí roli dronů a jejich konstrukci podle mého názoru o 25 až 30 let dopředu. Protože to myšlení o dronech a jejich úloze v současné válce bylo zaostalé. A ať se jedná o létající drony nebo o jezdící drony. Dál Rusko jako zaostalá země, to může říct skutečně jenom pitomec. Protože Rusko je vysoce rozvinutá země, kapitalistická, podotýkám, není to žádná komunistická země, disponuje velmi sofistikovanými technologickými systémy, dokáže jako snad jediná země efektivně obrábět a tvarovat titán. To nikdo nedokáže do dneška, tak jak Rusko staví vynikající letecké motory, výborná letadla, vynikající raketovou techniku, dokázali dostat do vesmíru jako zničená země pár let po válce, dokázali dostat kosmonauta do vesmíru a Spojené státy je vyzvali k válce o měsíc. Nebylo tak, Rusko neuspělo, nebo Sovětský svaz tehdy, ale moc k tomu nechybělo. Takže nakonec usoudili, že to je tak drahá sranda, že se na to radši vykašlali a možná dobře udělali. Takže je to otázka, co to Rusko je schopno zvládnout, co je schopno udělat. U nás se to zesměšňuje, jenže to Rusko se neskutečně posunulo dopředu a to, že tam Američané okopírovali spoustu technologií v době, kdy tam naprosto neomezeně řádili v 90. letech, to je také realita. Mimochodem nikdo neumí stavět jaderné elektrárny tak, jak právě Rusové. Ano. A to včetně plovoucích a podobně. Takže svěřit se Westinghouse za současné situace je vysoce riziková záležitost. A jenom taková drobnost o té zaostalosti Ruska a Rusů. Ruské ledoborce, jsem viděl právě videa, tak ruské ledoborce jsou naprosto špičkové na světě, takže tam, když selhají všechny ledoborce ostatních států a je tam nějaký problém, tak tam pozvou Rusy a ty se tam dostanou. Takže to je jenom takovej střípek z toho, co se tady
říká a jaká je jiná skutečnost, nehledě na to, že já jsem četl vyjádření generála Hodgese, nějakého Američana, který je tam v generálním štábu, Hodges se jmenuje, který řekl, že by si moc rozmyslel v současné době válku s Ruskem, protože ať se to Američanům líbí nebo ne, Rusové jsou minimálně o 10 až 15 let ve zbraňových systémech před Spojenými státy. No, ono to je, má to svoji logiku, to je to, co jsem říkal, Rusové kontinuálně, nebo Ruská federace pokračovala třeba kontinuálně ve vývoji tanků. Kontinuálně pokračovala ve vývoji raket. Američané, tam je to ten problém, že to necháte vyvinout, zaplatíte za vývoj obrovský peníze. Necháte jich vyrobit několik desítek nebo stovek nebo tisíců kusů, skončí výroba, hotovo. Firma musí se živit na něčem jiném. Takže Rusové si dokázali udržet především svoje vývojové kapacity a díky tomu dneska ty jejich technologie jsou skutečně v přestihu. Ukazují to třeba právě ty hyperzvukové střely. A Rusové se dneska velmi opatrně s těmito tato tajemství dělí třeba s Čínou a s Indií, protože tam byly společné vývoje protilodních raket, jsou tam společné vývoje právě těch hyperzvukových systémů a podobně. Takže si vzájemně zpřístupňují technologie. Čína je neskutečně vepředu ve vývoji a výrobě dronů. Třeba. Takže Rusko využívá čínské systémy, že oni nakupují ve velkém ty klasické mírové, jenom lehce upravené právě pro ty potřeby válečné potřeby, nakupují tyto drony a využívají je. Jejich velitelé, ano, učí se válčit, učí se nedělat blbosti, stejně tak, jako se to učí velitelé ukrajinští, ale i velitelé západních armád, kteří pozorují to bojiště stejně tak pozorně, jako Rusové a Číňané sledují to bojiště ze své strany. Čili svět se dneska učí válčit na rusko-ukrajinské frontě, ale učí se znova vyrábět nové systémy, nové zbraně a podobně, ale učí se ten západní svět, se to učí zhruba 10 až 15 let po těch Rusech, kteří už jsou v tomhle daleko dál v mnoha ohledech než právě ty západní země. A to, co neměli, nebo to, co jim chybělo, například ty inteligentní klouzavé pumy, to dokázali během roku dotáhnout do sériové výroby a ono jim to funguje. Vzhledem na to, že jim sem tam něco spadlo, že jim teď jedna spadla v tom Smolensku z toho letadla. Naštěstí nevybuchla. Bylo to jenom dynamický dopad 1,5 tuny. Došlo tam k odpálení roznětky, ale samotná puma nevybuchla, protože jinak by tam byl prostě 50 metrů široký kráter a ty baráky okolo by zmizely. Tak, vážení přátelé, já děkuji moc panu Števcovi za opravdu velmi naučný pořad, řekl bych, a pohled vojáka, protože my, včetně mě, jsme vojenští laici a většina z našich posluchačů asi taky, tak odborník typu vojenského je v současné době velice důležitý. Takže, pane Števec, moc krát vám děkuju a já se zase za nějaký čas, pokud by se něco nestalo tak zásadního, že bych se ozval rychlejš, ale já se zase ozvu, abychom si popovídali o tom, jak se to všechno okolo toho nešťastného konfliktu vyvíjí, ano? Dobře, budu s tím počítat a přeji samozřejmě všem posluchačům hezký večer a vám samozřejmě také. Já vám přeji příjemnou dobrou noc. Tak vážně, dobrou noc. Vážení přátelé, to byl dnešní pořad se skvělým Jaroslavem Števcem. Já se s vámi pro dnešek loučím a jenom avizuji na zítřek, tady bude od 19 hodin po Skypeu samozřejmě první místopředseda Trikolory pan Petr Štěpánek. Takže se budeme bavit o opoziční spolupráci a vůbec o té politické situaci zase z jiného soudku než dneska. Takže to až zítra a teď už vám přeji ode mne, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a teď já vám přeji dobrou noc.